Yo. Yeah. Peter Zissa, baby. Yeah. DJ PJ. Shkraf! Jde se na to. Jídlo je láska. Největší kráska. Každý ho miluje a každý z něj mlaská. Můžeš ho jíst kdekoliv na tomhletom světě. Hlavní je, aby ses najedl dostatečně sytě. Maso bych si dával každý den, takovej medium steak to by byl set. Proč bych měl jíst nějakou zeleninu, když si můžu dávat kvalitní koninu. Každý večer okupuji ledničku, hledám svoji oblíbenou omáčku. K ní pár bramborových knedlíčků, chutná mi tak až na skvrny na tričku. Nenávidím, když někdo dělá jídla z pytlíku. Nemůžu se na to dívat a je mi z nich do breku. Kam se to rabé na jídla od babičky? Chutná mi tak, až se mi červenají tvářičky. Víte, co nejvíc ukazuje, že máte penízky, když místo lejsek jíte pringlesky. A co když si dáte kakachně dvojité zelí, to bych si dal i na své smrtelné posteli. Mám plné kapsy sladkostí, to mi přináší spousta radosti. Hrozně rád by se chtěl v jídle koupat a k tomu něco dobrého v puse křoupat. Takže to bych se musel do banky vloupat, což je stejně těžký jako citron oloupat. Já nežedu salát jak nějakej králí, dejte mi radši masem plněnej knedlík. Na palačinky si ráda dávám čokoládu nebo marmeládu, dejte mi roládu. Když o tomhle takhle mluvím, dostal jsem hlad, tak mě omluvte, tu se nažrát.